Blíčkobrodském muzeu Vysočiny 3. lednový pátek pokřtili knihu Lékárník v pohybu, život magistra farmacie Libora Žáka. Knižní počin Jana Pavlíka vyšel za podpory edice Vysočiny. Krajská knihovna Vysočiny uspořádala v pondělí 22. ledna cestopisnou besedu o Mongolsku s cestovatelem Petrem Jelínkem. Návštěvníci viděli výběr ze 4000 fotek. Přízemí a první patro budovy městského úřadu v Rámech hostí do konce února tématickou výstavu s názvem Ochrana ovzduší. Na 21 roll-up banerech se zájemci seznámí s celou řadou zajímavých informací souvisejících s tématikou životního prostředí. Stejně jako každý rok, i letos Český statistický úřad organizuje šetření o životních podmínkách v domácnostech s názvem Životní podmínky 2024. Přímo v Havlíčkově Brodě tazatelé do 23. června navštíví 39 domácností, 20 z nich poprvé. Havlíčkobrodští zápasníci sbírali v sobotu 20. ledna medaile na mezinárodním turnaji v dánském Koldingu. Startovalo bezmála 400 závodníků z 61 oddílů z 11 zemí. Zpět do Brodu přivezli 6 cenných kovů. Ve velké drama se v pátek 19. ledna změnilo utkání 11. kola nejvyšší soutěže stolních tenistů. HB Ostrov Havlíčkův Brod jako úřadující extraligový mistr po neuvěřitelném boji nakonec porazil heroicky vzdorující SKST Liberec 3-2. Havlíčkobrodští hokejisté 3. lednovou sobotu jeli do Nového Jičína. Po čtvrté v řadě zvítězili venku, když Ďáblům nastříleli 6 gólů a utkání 31. kola druhé ligy ovládli s výsledkem 6-1. Milí diváci, vítám vás u dalšího lednového vydání radničního okénka. V úvodu se podíváme do parku Budoucnost. Tam se ještě před Vánoci vlivem mokrého a těžkého sněhu vyvrátilo 7 stromů. Jedná se o dřeviny v blízkosti rybníků Hastrman a Rantejch. Odklízecí práce začaly už mezi svátky, zkomplikovaly je ale mrazy. Práce odklízecí popadané větve pokračují pořád dál. U jehličnatých stromů došlo k ulámání větví, které se zasekly v korunách stromů nebo spadly na zem. Zaměstnanci veřejné zeleně nadále postupují s výškovou technikou a tyto větve sundávají, aby neohrožovaly chodce a nebo zaparkovaná auta. Zatím se nám daří tyto následky uklízet svýma silama i svojí technikou, jenom nynější mrazy nám kapku komplikují provoz, už jenom vůči lidem, velkým mrazům a i že některé stromy nám zamrzly v rybníku, které se nám nedaří zatím vytáhnout. Až mrazy povolí, tak tyto stromy budou odklizeny. Podle slov Radka Stejskala dochází právě v této době na několika místech ke kontrole stromů a zjišťování jejich zdravotního stavu. V této době odborná firma ve vybraných lokalitách v Havlíčkově Brodě posuzuje zdravotní stavy jednotlivých stromů a v návaznosti na jejich vyjádření budou stromy v časovém harmonogramu buďto prořezány, anebo případně pokáceny. Odborníci prohlížejí dřeviny v lokalitách, ve kterých se pohybuje větší množství osob, tedy především v parku Budoucnost a na Starém a Novém hřbitově. Na území města je 46 mostů, lávek, podchodů a propustků, které procházejí dvakrát ročně pravidelnou statickou prohlídkou. Pokud most nesplňuje požadované parametry, čeká ho oprava nebo kompletní rekonstrukce. Město Havlíčkův Brod ve spolupráci s technickými službami provádí pravidelný monitoring stavu mostních konstrukcí na území města. A to nejenom svými pracovníky, ale i odbornou firmou, která provádí mostní prohlídky. Mostní prohlídky jsou běžné a mostní prohlídky jsou hlavní. Na základě těchto prohlídek, jak mostních, tak svými pracovníky, pak následně provádíme běžnou údržbu či údržbu, kterou zajišťujeme externími firmami, to znamená společností, stavebními firmami, které jsou na to specializované. V minulém roce proběhly dvě poměrně zásadní rekonstrukce mostu, a to
mostu na Chotěbořské ulici a mostu v Pohlestí Dvořácích. Tyto rekonstrukce byly opravdu komplexní, to znamená, že stávající konstrukci jsme odstranili a udělali jsme konstrukci novou. Dá se říct, že to byly poslední mosty, které jsou v havarijním stavu a už nás čekají jenom běžné opravy a běžná údržba. Při posledních kontrolách zástupci autorizované firmy odhalili závady na dvou mostních konstrukcích. Je to lávka přestávající severovýchodní obchvat a potom lávka nebo most Urika. Tyto mosty nejsou v havarijním stavu, ale odborník, který provedl hlavní mostní prohlídku, v podstatě nařídil, aby jsme provedli diagnostický průzkum, zjistili opravdu skutečný stav mostu a popřípadě zpracovali projektovou dokumentaci na opravu. Jejich stáří a stavebně technický stav vyžaduje bližší prohlídku, důkladnější prohlídku a to dalším odborníkem a potom zpracování projektové dokumentace. Nepředpokládáme, že by se mosty nějakým zásadním způsobem rekonstruovaly, bude se opravdu jednat o větší běžnou údržbu. Ne všechny mosty na území města jsou v jeho správě. Řada mostů je v majetku kraje Vysočina nebo státu, tedy ve správě ředitelství silnic a dálnic. Další most, který čeká poměrně zásadní rekonstrukce, zásadní oprava, je most přes silnici 1.38, takzvaně Ubily. Tento most ale není v majetku města Havlíčkův Brod, ale je v majetku státu a ve správě ředitelství silnic a dálnic. V současné době probíhá na tuto akci stavební řízení. Radnice královského města Havlíčkův Brod, neboli Stará radnice, se spolu s dalšími 13 radnicemi po celé České republice stala národní kulturní památkou. Doposud se tímto titulem v našem městě pyšnila jen unikátní štáflova chalupa. I pro nás tady v Havlíčkově Brodě to byla velmi příjemná informace. V podstatě ten výběr vlastně památek, které jsou předloženy potom vládě, aby vlastně oficiálním krokem určila, které objekty opravdu budou národními kulturními památkami, tak ten proces probíhá dlouho předtím. Na ministerstvu kultury vznikne komise, která možné kandidáty přebírá a hodnotí. Vím, že rok 2023 byl věnován vlastně tématu radnic v České republice. V kraji Vysočina se posuzovalo jich několik, vím určitě, že se posuzovala i Jihlavská radnice, radnice v Brtnici. A nakonec Havlíčkobrodská stará radnice byla označena jako možný kandidát pro to závěrečné kolo. Při hodnocení hraje velkou roli památková a materiální podstata objektu, ale také jeho historie a dochovaná autenticita. Stará radnice je příkladem právě těch mnoha vrstev, které od středověku, od gotiky přes renesanci, manierismus, baroko, klasicismus až do současných stylů se nějakým způsobem podepisovaly anebo propisovaly do toho stavebně historického vývoje tohoto objektu. A tak, jak to bylo vyhodnoceno, že jednotlivé vrstvy jsou zřejmé, jasné, hodnotné, ale vždy s jakýmsi přístupem té historické podstatě, že nebyl ten historický duch nikdy poškozen, tak to všechno bylo vyhodnoceno jako soubor informací o tom, že ta brodská radnice je mimořádná. Společně s naší radnicí bylo v Čechách ještě do tohoto okruhu zařazeno dalších 13 mimořádných radnic. To je samo o sobě klub velmi zajímavých staveb. Takže z hlediska cestovního ruchu myslím, že to budeme moc prodat, no ale také jako občané můžeme být hrdí na to, že takovouto stavbu tady máme. Jsem na to pyšný už z toho důvodu, že vlastně po mnoho let zpátky radnice neustále investuje peníze do tohoto objektu a snaží se ho renovovat a teďka se blížíme do poslední fáze. Po odstěhování knihovny nám tam vzniknou další kulturní sály a bude vdechnout život i novým e-centrem, novou expozicí interaktivní, takže věřím tomu, že i titul Národní kulturní památka přiláká turisty do Havlíčkova Brodu a že si všichni rádi přijdou prohlídnout. Stará radnice prochází v současné době poslední etapou rekonstrukce. Celý objekt bude znovu přístupný veřejnosti během jarních měsíců. Na oficiální seznam národních kulturních památek bude radnice zapsána v červenci. Havlíčkobrodské muzeum Vysočiny hostí unikátní výstavu s názvem Mispach – příběhy židovských rodin. Propojuje příběhy německobrodských židovských rodin s abstraktními malbami mezinárodně uznávaného výtvarníka Hezhama Malika. Vybrali jsme tři zajímavé osudy, rodinu Málerových, rodinu Pachnerových a rodinu Turnovských.
Výstavu jsme doplnili některými předměty, které se vážou k židovství, takže se snažíme vlastně propojit to téma z historie až do současnosti s tím, co znamená židovství, co znamená hledání identity, co znamená historie, postavení člověka v tom světě, v domově a podobně. Výstava vlastně vznikala na základě komunikace mezi námi a panem Malikem s tím, že my jsme mu předávali informace o tom, jaká byla historie židovské obce tady v Havlíčkově Brodě. Na základě toho se snažil vytvořit některé ty svoje malby a propojit to s tím svým uměním. Basically, I record the story, but not like with a recorder. I make notes because the Většinou si ty příběhy zaznamenávám tím, že si píšu poznámky. A někdy ta moje malba je o jednom příběhu, někdy se inspirují více příběhy naraz. Je to vlastně o tom, že mám příběh, který já chci přenést na tu malbu, nebo do té malby. A tuškou si hned nakreslím zhruba nějaký náčrt. A později přidávám olejové barvy nebo inkoust. Je to prostě můj zvyk, není to nějaká speciální technika, ale takhle rád tvořím. Není to úplně o jednotlivých technikách nebo o tom se je naučit, ale spíš si beru inspiraci z různých regionů, které jsem navštívil, jako například v Indii se hodně tvoří rukama. Na středním východě je to zase hodně o přesnosti, o té kaligrafii, takže kombinuju všechny tyhle techniky. Hezham Malik se specializuje na současné moderní umění a design. Vystudoval univerzitu v kanadském Waterloo, specializaci na umění a design na Parsons School of Design a na Museum of Modern Art v New York City. Hezham má za sebou více než 100 samostatných výstav. Zaměřuje se na smyslovou povahu umění a snaží se zobrazit příběhy lidí a života po celém světě. Při přípravě výstavy pro Havlíčkův Brod Hezham Malika zaujal osud rodiny Turnovských. Je tu kniha, kde autorka popisuje tu bolest, kterou prožívala jejich rodina. A je to velice zajímavé, protože to není obvyklá bolest, ale něco, co normální člověk nezažije, a je zajímavé to zažívat skrz její oči. My jsme chtěli vlastně naznačit tou výstavou, že i pan Malik, i vlastně my, že historie Židů není jenom holokaust, že ti lidé tady měli nějaké svoje místo a žili běžné životy, byli to běžní lidé, jako my, měli svoje radosti, svoje starosti, tak ty Málerovi vlastně tady podnikali, Pachnerovi tady měli obchod, byli to Sokolové, zapojili se tady do občanského hnutí ve městě, Turnovští obhospodařovali statek, takže všichni žili tím běžným způsobem života, než tedy přišla ta nesmyslná nařízení v době druhé světové války, která postihla všechny tři jmenované rodiny, z nichž přežila jenom malá hrstka, buď to díky tomu, že měli partnery nežidovské, anebo díky tomu, že emigrovali před druhou světovou válkou, jako je například případ Turnovských. A na závěr vysílání vás zveme do Muzea Vysočiny na přednášku Dějiny holokaustu na Havlíčkobrodsku. Je součástí doprovodného programu současné výstavy Mizpah – příběhy židovských rodin a uskuteční se v pátek 26. ledna od 16.30 v Havlíčkově domě pod taktovkou ředitelky muzea a historičky Aleny Jindrové. Mějte krásné lednové dny a brzy u vašich obrazovek opět na viděnou.